Deník Moje noviny. Abych mezi námi přivítal poslance pana doktora Jana Chvojku, pány místostarosty, pana magistra Petra Řezníčka, pana magistra Pavla Kobetiče a pana Romana Málka a vás všechny, kteří jste na dnešní vzpomínkový akt přišli. Dovolte mi, abych předal slovo panu místostarostovi Petru Řezníčkovi, který nám přednese slavnostní projev. Vážení a milí spoluobčané, dovolte mi, abych vás jménem Rady města Chrudimě i jménem svým přivítal na tomto místě u pomníku Tomáše Garrigua Masaryka, prvního československého prezidenta. 28. říjen 1918 je dnem vzniku samostatného státu, který vznikl po pádu rakousko-uherské monarchie s koncem první světové války. Jistě tato známá historická fakta není třeba příliš a dlouze rozebírat, stejně tak jako jména mužů 28. října, ale pro jistotu připomínám, že jimi byli Antonín Švehla, Alois Rašín, František Soukup, Jiří Stříbrný a Lavroš Robár, kteří vyhlásili samostatný československý stát. Martinskou deklarací dne 30. října se k němu přihlásila i slovenská politická reprezentace. Je jisté, že nejen vývoj a výsledky první světové války napomohly k pádu Rakouska-Uherska, ale i úspěchy domácí a exilové politické reprezentace vedly k naplnění představ o samostatném státě. Vážené dámy, vážení pánové, dovolte mi, abych vaším jménem poděkoval panu místostarostovi, magistru Petru Řezníčkovi za projev a přijměte prosím pozvání k položení květin památníku Tomáše Garrigua Masaryka.
Vážené dámy, vážení pánové, dovolte mi, abych vám na závěr poděkoval za vaši účast na dnešním vzpomínkovém shromáždění a zároveň mi dovolte, abych vás pozval na 11. listopadu na 11. hodinu do Urnového háje k pomníku Přísaha, kde si připomeneme Den válečných veteránů. Děkuji vám a přeji vám krásný den. Deník Moje noviny.